Bychom měli chtít po státních zástupcích, aby reprezentovali stát v tom smyslu, že obžalovávají nebo obvinují a řídí to trestní řízení, ale tam, kde mají důkazy a kde jsou přesvědčeni o tom, že, že je to jednoznačné, ale současně bychom po nich měli chtít, aby neexperimentovali aby, jak jsme občas slyšeli v minulosti, to byly výroky, které mě třeba i děsily, že zkouší, jestli je to, jestli je to třeba trestní čin, jestli soudy dají zapravdu jeho interpretaci. To si myslím, že je velký hazard z osudy lidí, často nevinných lidí, a že bychom všichni jako společnost měli chtít, aby se, aby se to, toto nedělo.